Takže čau všichni, vítám vás u další části Zantarnet, neboli hry, kde lovíme obry. Samozřejmě po dotočení těch dvou prvních částí jsem musel natočit třetí. Takže jde se na lov. Kulomet si neberu zatím. Nejdřív sekeru. Protože tomu velkýmu chci dát dávku. Wow. Vypadá to, že už je tady party. Už se začali se skupovat hosti. První. Já se napiju a toho velkýho furt nevidím. Hodíme si tam světýlko, hodíme si sem dýmovnicu. A nakonec hodíme granát. A to byl pěkný multikill. Nebyl zas tak pěkný sek. Tak jo. Jdem další? OK. Pojďte si, pojďte si. Hromada santovských hader, který mě jsou k ničemu. Aha. Pěkný, pěkná horda, pěkná, fakt. Musím uznat, ale asi ho možná trošičku zreguluju. Nebo možná ne. Možná, že to zdárně dopadne. A možná ne. Ale spíš jo. Nein. Nebo spíš ne. Naštěstí, že mám dost těch obvazů. Mám pěkný uvítací výbor do toho dílu. Kruci. Ou. Možná, že to si ani nezasloužím. Ne, tolik vás být nemusí, to si fakt nezasloužím. Já jsem chtěl jenom jednoho velkýho. Sejmout, víš jak. Víte, jak prostě si zahrát hru s kamarádem. A ne si zahrát, kdo přežije. Antarnet. Kde po mně jde miliarda zombíků, už co se připojím. Vy mě sledujete už od prvního pohybu, co? Tak jo, tak ne. Ale furt tady není to, co hledám. Sekerou do hlavy chcete? Jasně, že chcete. No, to si nesmíte nechat ujít. To je exkluzivka, jasný. To nikde jinde nedostanete sekerkou do hlavy, ne, ne. To musíte přijít sem na party. Dobře. Čau! Jo? Tady teďka jste možná slyšeli, jak jsem s někým mluvil, ale to je jedno. Jsem úplně zapomněl, že natáčím, to je fuk. Takže jde se sekat hlavy.
Dobrý, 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 blbý, blbý, hodně blbý. No, granát, to je dobrý. To je dýmovnice, to je blbý. Ale na druhou stranu. Jeden po druhým padejte, už vás nechci vidět. Nemám vás rád, nemám vás rád. Za to na mě zaútočíte, že jo? Aha. Už vás to přestalo bavit, co? Oh. Ten tlumič je pěkný, ten tlumič je fakt pěkný. Aha. Dobře, opouštíme hranice města, super. Za nimi už na mě nebudou útočit, jo? No super. Tak jo, tak jsem přežil. Tak, jak to vypadá teď? Krutě. A ještě dostat obvaz, to bych si už vůbec nestěžoval. Vypadá to, že z téhle mrtvé, nemrtvé hromady dostanu asi tak prd. A BOOM! Dobře, zbylo mě 22 nábojů na bossa. A... No co, stejně jsem chtěl umřít. Co to plácám? Já to přežiju! Na mě totiž nikdo nemá. Na mě a na moje zbraň. Já právě mě brutálně kruplo za krkem. No. Granáty, kofola. No tak, skoč. Ahoj. Kam běžíš? Přede mnou zdrháš, jo? Je to on? Samozřejmě, že je to on. Dohaj. Dobře. Tak přece jenom jsem si měl šetřit. Aha. Super, no. Dobrý vědět, že když mě hitne, tak mě začne týct krev, no. To je to pro normální. Kde mám ten granát? Super, tu je. Pič. Jenom kdyby nebyl tak rychlej, no. Tak jo, let's go. Nechceš se kirkou do ruky, do hlavy? Ne? Ne? Super. Challenge accepted. Vedle. Já si asi fakt musím změnit zbraň. Vyzkouším na tebe Honey Badgera, co ty na to? Co? Nechceš si to ještě rozmyslet? Nechceš umřít, než si vezmu Honey Badgera? Neboli medojeda? Aha, sotva řeknu medojed, už je mrtvej. Protože ta potvora by ho roztrhala, ani by se nestihl otočit. Tak silní jsou medojedi. Nechcete se s nima rvat. To mě věřte. A kdo mě to nevěří, ať se podívá na Far Cry 4 u Agraela. Jo, ten týpek je fakt důstej. Proto v každém díle musí být aspoň jedna reklama na Agraela. A podívejte se na něj, jak jde zabít legendárního medojeda. A řeknu vám, že to bude vcelku sranda. Zvlášť když bude tu misi přijímat. No nic, ještě to chce. Dobře. Takže to by byl velký boss. Super. Další medojed. Super. Jenom by mě zajímalo, jaký se do něj dávají náboj. Si to zjistím. Military magazíny, jo! Super.
Takže já si z něj vyndám munici. Vyhodím ho. A ty náboje si nechám. Aha. Tak možná, že tohle vyhodím. To si vemu. Tak. Super, až teď. Takže dobrý. Honey Badger by byl. Teď si vezmu, co jsem to měl. Jo, Dragunova. Tak. Let's hunt. Miau. To má rychlý přebíjení, to je automatika. Tak to jo. Field. Tak jo, do toho se tady válí rovnou náboje, tak si je vezmem. Tak. Ještě jedny teda. Ale na toho medojeda se teda těším, protože nevím, co to bude dělat. Ale jako je to i v Advanced Warfare, tahle zbraň. Jestli znáte Call of Duty Advanced Warfare, bych si to chtěl zahrát. Já jsem prostě fanoušek Call of Duty, s tím nic nenaděláte. Měřte se s tím. Tak, to si vezmu. A let's find him. Super, takže Dragunov hotovej. Tak, teďka si vezmu tohle. A jde se hledat zase velkýho týpka. Chci vědět, jak se s ním poradí náš Honey Badger. Super. Počkat, tohle jsem si vzal, proč, sakra. To je fuk, tak. Tak jo, let's go. Tohle všechno z něj vypadlo. Se možná bude hodit jedno z toho, nevím který. Uvidím. Myslím, že tohle. No, uvidím. No nic, jde se dál hledat. Aha, to bylo úplně vedle. Poslední náboj. Fajn. Takže. Ale příště, až budu hrát Antarnet a budu to točit, tak už to bude trošičku víc záživnější. A nebude to lov tohohle týpka. Ale už začnu hrát jako staré, jako ve staré verzi. Že si postavím barák a takové věci. Co se kolem toho točí. Oranžová. Wow, bych si tě ještě lek. Takže jsem se olek. Fajn. By mě zajímalo, jak může mít tu sekeru u té nohy. Aha, už vím, co se... Už vím, jakou munici potřebuju. Tohle vypadá vcelku zajímavě, tahle zbraň. To musíte uznat. Ne, já si nechám to sombrero. A nebo ne. To vypadá, jako bych měl bratku. Co je tohle?
Jo, tak tohle si vezmu místo tohohle. Protože to je o dost lepší. Hejkal. Super. Speciální vojenské jednotky. Schválně, jak bych si proti tomuhle bossovi poradil s tímhle. Vzhledem k tomu, že to normálního zabije až na druhou hitku, tak bych si s ním očividně neporadil. Ping! Super, tím už jsem ukradenej. Je tady? Není tady, škoda. Si jenom vylezu na svou základnu. Jo, a pak si vezmu tohle. Super. Ale rád bych se dostal na tamtu druhou stranu. A i když tam nic není. Tady někdo zná způsob, jak se dobře vyspat. Tak, co tady je? Aha, tady je ten medojet. Kobra magazíny, tak jo. Tak jo. Zlomená noha. Tak jo. Tak jo. Aha. No ale tohle nemůžu mít, jo. Tak to je škoda. Zase si přeházím jídlo. Všechno si přeházím. A super, na zlomenou nohu. Ještě mě to přidá trošku. Aha, špatný tlačítko. Jsem si říkal, proč se nakláním. Tak, granát. Ale kde je zase ten velký? Já už ho tady chci. Tak jo. Disconnectnu to a pak zase connectnu. Takže... Pip! Jakoby se nic nestalo. Ale ve skutečnosti se to stalo hodně. Je tady. Tak jo. Schválně, jak si proti němu poradím s tímhle. Ale samozřejmě musím pobrat co nejvíc těch malých, aby to stálo za to. Ještě k tomu, když mám jenom 4 zásobníky. Tak jo, nejdřív si poradím s tím, ale. Teda 4 náboje v zásobníku a pak ještě asi 3 zásobníky, takže dobrý. Aha, ale on je nějaký moc rychlej. Kruci, to chci něco. To není přesně to, co by to chtělo, ale tohle už jo. Tak jo. Menší regulace populace zombí. Ku. Super. Regulace hotová. No. No. To jaksi nevyšlo. OK, pokus číslo 2. Moc velký účinek to očividně nemá. Kolik hečo tu už dostal? 10? Yes! Tak účinek to přece jenom má. Aha. Díky bohu, že je tady ten bug. Jinak bych už byl asi mrtvej. Samozřejmě stará známá z původního. Boom, headshot. Boom,
Headshot. Boom, headshot. Boom, headshot. Boom, headshot. Boom, headshot. Boom, bez munice. Tak, fajn. Světlice, super. Boom. Boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot. Už mě to přestává bavit. OK, jsem zpátky, na chvilku jsem musel jít pryč. Ale to nevadí, už jsem zase tady. A očividně mám žízeň. Takže se podívám, jestli tady mám něco k pití, to ne, to ne. To ne. Mám vůbec něco? Jo, mám. Dobře. Vůbec si nepamatuju, kde jsem skončil, takže to bude ještě zajímavý. Tak jo. Mám poslední dva náboje. Už nemám. Takže vás si můžu takhle dobře dosekat. Bez problému, dobře. Tak, to by byla tahle zbraň. Už jsem zase bez nábojů. Dobře, teď si dáme broku. Pak už nám zbývají jenom dvě zbraně. Mám do ní všech 8 nábojů. Tak schválně, jestli tady zas bude pan velký. Zombík. Sorry za tyhle divný zvuky, ale trošičku mě začalo z těch 3 videí po sobě škrabat v krku, no. Ale to bude v pohodě. Sakra, já tady ty nožíky nemůžu tak nechat. Já si je musím vzít. Oh yeah. Překvápko. Fuj, nechcu. Růžovou ne. Růžovou nikdy. Tomu mě nedonutíte. Jestli si pamatujete na můj speciál za 10 odběratelů, jak jsme hráli tu Minecraftovou mapu. No, tak jak jsme měli jít pro tu růžovou. Jo, to byly časy. Nebo jak jsme točili s Oskarem Antarnet a on si vzal ten růžový armor. Jo, no jo. Vrátit se tam do starých časů. To by bylo občas fajn. Někdy si říkám, že je škoda, že jsou nějaký starý časy už pryč. A někdy si říkám, že je dobře, že některý jsou pryč, ale no. To je jedno, pokračujem. Můj úkol je jasný, všichni ho znáte. Zabít velkýho zombíka. A prolíst střechy samozřejmě. Takže čo tu je? Nic, co bych potřeboval. Samý šelky, dýmovnice. Tankujte u šelky. Netankujte u šelky. To je fuk. Dobře. No, pěkný místečko. Takže, co je tady? Nic, super, jde se na velkýho. Takže, jako předtím, jsem zpět. A čekám na schůzku s osudem. Ať si teď něco zkusí. Já ho zničím. Jestli se nezlomím nohu. Kde je náš kamarád velký? Ať ho můžu zabít. Ať už nožíkem nebo něčím jiným. Wow! Ty nejseš ten, koho hledám. Chcípni.
Kde seš, pane obřík? To je překvápko. Tak očividně, když se takhle k někomu přiblížím ze zadu a dám mu ten silný útok, tak ho to vyřídí na jednu ranu. Vyzkouším to znovu. A musím opatrně, aby si mě nevšiml. A jak hezky odletí. To je super. To je fakt bomba. Aha. Už můžu skákat, super. Že bych vyzkoušel ten nožík. Kitchen knife. Ne, zůstanu u toho, co mám u sebe. Auto. Bam. Oh, co si to dovoluješ? To jsou způsoby. Tak jo. Takhle nevychovaně se k někomu přiblížit ze zadu a dát a zabít ho. Co? To je nevychovanost. Samozřejmě, když jste zombík, když jste člověk a zabijete zombíka, tak to vůbec nevadí. Ale já tady hledám někoho. Neviděli jste ho? Já jsem tak dvakrát tak velký jak vy. A je to zombík. Fakt nikdo? No tak. Jsem čekal, že bude mít víc kamošů. Ale asi ho nemáte rádi, co? Co? Přiznejte se, nemáte ho rádi, že? Ale já ho mám rád a proto je škoda, že tady není. OK, teď nevím, co se mně stalo, ale chci tady velkýho zombíka, takže bomba. Takže achieve. Granáty se na něj budou samozřejmě hodit. Tak jo. Ale škoda, že tady nikde není. Já budu asi buď muset počkat do noci, nebo to vypnout a zapnout znovu. Tak jo. Pokus číslo 2. Abrakadabra. Kde je ten vůl? Jsi tady? Není. Pojď sem, ať ti nikdo nevidí, že umřeš. Abych to tady mohl hezky všechno kuchnout ze zadu. Nevotáčej se. Nebude to dobrý nápad. Dobrý, jeden dole. Fyzika tady očividně nefunguje. Tamten by mě ale mohl vidět. Jo, tenhle taky. Může to ale ještě kuchnu. Kroci, až mám v celku dost radiace. Na to musím mít víc takticky. Aha. A víc takticky znamená výbušninou. Co se mě plazíš u noh? Jo, ty mě bereš za svýho... Boha, jo. Tak to jo. Tak v tom případě pokračuj v mým uctívání. A vy... Vytáhněte. Vás nikdo nemá rád. Škoda, že už tady není ten velký. Jsem si s ním chtěl ještě trošičku zahrát. No. Nevadí. Třeba už to vzdal, už věděl, že jsem na něj moc silnej, no. Tak jo.
Ale já se mu nedivím. Bejom. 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 Kde je doktor? Bych vás dořezal. Kdybych neměl málo života. Tak nic. Kritická situace si žádá kritické opatření. To je debil, proč nešel dveřma. Všechno? Doufám. Ne. Chtělo by to nějaký pilulky na snížení radiace. Ty tady bohužel asi nenajdu, co? Ne. Tady ještě umřu na radiaci. Aha. Bomba. No dobře, tak už se vyzkoušíme jenom ty poslední zbraně, co nám zbývají, a pak skončím a pak už to budu hrát jenom na survival. Možná na vyšší obtížnost. Aby to stálo fakt za to. Aby se bylo na co dívat. A bude to ještě větší show, než Kdo přežije Antarnet. A už se blížíme ke koncu. A znáte, Rčiní to nejlepší nakonec. Tak já ho trošičku poupravím. Honey Badger nakonec. Protože všichni mají rádi medojedy. Jak by řekl mistr... No, to je fuk. Aha. Ta tyčka má až takový dosah, jo. Tak super. Ani nemusím mířit, jenom teď nevím, jestli jsem ho dal na toho Honey Badgera. Ten laser. Schválně, jak je to přesný. Debilně. Možná, že to na takovou vzdálenost nefunguje. Aha. Jasný, no. A jinak jako v pohodě. Vypadá to, že ten laser je jenom na ozdobu. Pstup. Zdá se mně to, nebo to po pár výstřelech víc kopne. Jo. Každý třetí výstřel trošku kope. Ne, každý kill víc kope. Teda dělá větší kravál. No tak super, no. Dobrý vědět. Dobrý vědět. Tak, co tady máme, co můžeme použít? Granát určitě, dýmovnice. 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 Sušenka. Sušenka. Světlice. Granát, konzerva, konzerva, granát. Dobrý. To mám zásoby. Ale on tady furt není. Si už ani... Já na něj kašlu. Zradil mě. On mě zradil. Ten velký šmejt mě prostě zradil. Už nikdy mu nepůjčím auto. Už nikdy ho nenechám, aby mě mohl sežrat. A ten red dot se vyplatí. Nechoď potom, vypadáš jako velký zombík. A všichni víme, že ten tady není. Ale teď už je na řadě ta nejlepší, nejnebezpečnější a nejkrutější věc. A to je Skype. Ne, počkat. Honey Badger. Tak jo.
Let's get ready to party, guys. Save this semi. Wow. Má to tlumič. Ale pěkně silnej. Aha. Nějak moc živej, kámo. Na to, že tě sejmul náš honey badger. Medojet. Já mám tolik granátů u sebe. V tom případě zase zreguluju. Tak jo. Let's get ready to party. Dámy a pánové, honey badger. Tak a teď už je jenom čas to dokončit. S ním všechny zásoby, co mám. Všeho se zbavím. Nenechám se zabít svým granátem. Ale za to přelákám pozornost. Miliardy zombíků, co tady je. Ale je jich tady furt nějak málo. Jo. Jo, přesně tohle jsem nechtěl, aby se stalo. No. Mimochodem Vartandre a i přes Steam, jak jste si mohli všimnout v pravém rohu dolním. Takže. Světlica. Dýmovnica. Kolik jich ještě mám pro boha? Konzerva. Granát. Dobře, a to je všechno, co mám. Čas to skončit. Ke zdi, kluci. Aha. Jeden zásobník v čudu, v tahu, v háju. Prostě už jsem o jeden přišel. Mám takový pocit, že ten honey badger bude trošičku ta vzácnější zbraň. Takže. Co, bojíš se medojeda? Není tady, bojí se. Ale to mě naštvalo. Tady mám brokovnicu. Takže zase ke zdi. Jde se na to. Přilákám co největší pozornost. Do obchodu s oblečením. Super. Tak jo, pojďte. Tři mrtví. Zbývá jich nekonečno. No nic, zase jsem zpátky po nějaké době, protože jsem zase musel letět pryč. Ale teď už je naskládáme ke zdi a sejmeme je všechny. Včetně toho, který už doufám, že tady je. Ale nakonec tady stejně není. Což mě naštvalo. Jsem ho chtěl už konečně sundat honey badgerem. Ale to si asi počkáte na tu... Na survival. Takže co tady máme? Hromadu munice, golfovou hůl, granáda,
Mosína. Něco, něco. Samopal v popelnici. OK. Nebudu zpochybňovat ničí nápady. A radši se budu starat o svoje hloupý nápady. Jako je třeba to sejmout s Honey Badgerem toho týpka. Což není hloupý nápad, protože Honey Badger ho sejme. Horší bylo sejmout ho s tou devítkou. Dost psycho. Dohodím tam. No, možná mu to dá kapku damage. Dořežu tě. Vypnu si a zapnu si laser. A tu granadovat. Překrát se to plácá. Tak jo. Let's go, boys. Let's go. Nějak málo zombíků. To je poslední části tohle videa. Pojď se, pojď se. Tento schytal. Tento schytal. A příští to schytá. Už nic neberu, leda granáty. Bejum. Protože jsou krutý. Pak na sebe naženu co největší hordu. A budu se bránit nožíkem. Až mi dojdou náboje. Což bude hodně brzo. Dobře, mrtvej. Oh yeah. It's time to attack. Tak jo. Sorry, Honey Badgere, budeš mě chybět. Tak jo, pojďte si, pojďte všichni. Všichni do jednoho, pojďte. A sejmu. Bez problému. Pobrat co nejvíc zombíků. Pravidlo číslo 1. Když chcete udělat totální šílenost. Oh, budeš mě chybět, kámo. Byl skrutej. A teď je čas umřít. Bejo! Na granát kašlu. Schodím ze sebe všechny hadry. Dám je potřebný jim pod vánoční strom. Tak jo, pojďte. Bam. Vás dořežu. Yeah. Pěkný. Jak jste si možná mohli všimnout, trošičku jsem se upravil. OK, gatě si možná nechám. Jinak tady všechno schodím. Jsem si trošku upravil postavu, už nejsem černoch. Jej. Přidal jsem si fousy. A lepší vlasy. Takže jde se v šortkách bojovat proti zombíkům. Damn. Už mám 90% radiace, takže... Jau, 95. A už jenom 40 života. Bejum! Bejum! Nechcu. Už nic neberu. A jak vidíte, už jsem. Tak jo, ještě si něco možná vemu. Dobře, posledních 30 nábojů, co vystřílím. To, abych přilákal co nejvíc zombíků na tohle hřiště. Wow, dělá to pěkný kravál.
jsem mu nechtěl dát. Tak doufám, že tady bude ještě ten bosáčik. Aby to byla kompletní skupina zabijáků. Už jsem totálně bez munice. Připravím se na smrt. Která možná přijde. Takže velký tady není. Přijde o to nejlepší. O to, jak mě jeho kumpáni konečně možná kuchnou. Jo, už je to tady. Tak a konečně se jim to povedlo. Takže jestli se vám tyhle tři díly Untarnet líbily, dejte like, popřípadě odběr nebo nějaký komentář. A uvidíme se zase příště, takže čau!